vyhráli jsme, což je samozřejmě dobře, ale byla tam spousta chyb, nepřesností, což na tom začátku sezony se dá očekávat. Nicméně jsme nehráli důrazně, soupis to má kombinační vyřešení docela dobře, protože hrajou pohromadě, trápili jsme se, nedokázali jsme nějakým způsobem přestřílet a v poslední třetině jsme si k tomu něco řekli před poslední třetinou a tam jsme zvýšili ten důraz, hlavně po buly a chodili jsme před bránu a z toho se odvinuli ty góly, takže to bylo trošku pozitivní. No. Dva góly dal Marek Kosmik, dneska skoroval i Vítěz Bílek, který se prosadil teda bodově i v Plzni. Je ta lajna Stach, Bílek, Kindl něco, na čem se dá trošičku stavět a něco, co je pozitivní? Tak my jsme je dali hned na začátku dohromady, protože jsme si říkali, že by si typově mohli sedět. Zatím to nějakým způsobem potvrzujou a hrajou slušně, gólově se prosazují, takže to je to, co po nich chceme. Doufujeme, že v tom budu pokračovat. Dnes asi se nedá říct, že by hrála nejsilnější sestava, dostala spousta hráčů šanci. Je někdo, kdo si třeba už teď řekl o místo nebo aspoň o větší pozornost vaší? Jsme dali příležitost mladým klukům, tý juniorský lajně, Miura, Havlu i Kružík, odevzali velice slušný výkon, vytvořili si tam nějaké šance. Samozřejmě ten soupeř byl silově na tom líp než oni, ale hráli poměrně slušně. A nedá se říct, že by někdo víc, někdo míň, my to pozorujeme v tréninku a ještě to bude mít nějaký vývoj, nějaký čas tomu dáme a pak vykrystalizuje ta základní sestava. Zatím se o tom nedá mluvit, že by se někdo posunul blíž, někdo dál, to asi ne. Návrat do Kladna, velice úspěšný, výhra proti Ústí, hlavně ty si bodoval v obou zápasech, takže jednoduchá otázka, jaký ten návrat pro tebe na Kladno byl? No tak já jsem si to přál, aby už od začátku i v těch přípravách to k něčemu vedlo, aby se šlo na 100% od celého týmu a pak se to odrazí určitě do ligy a já si myslím, že budeme dobře připraveni. Plnil jsi funkci kapitána, jaké to bylo? No tak jelikož jsem teďkon byl nejstarší hráč na place v týmu, takže to padlo na mě, ale z toho asi nic jako to. Já jsem to vzal prostě, že to někdo musí dělat, tak jsem to vzal já a jsem rád, že kluci dneska hráli a dotáhli jsme to do vítězného konce. No. Vypadá to zatím dobře, no. Kluci jsou strašně šikovní, jak Ada, tak Pídia, takže já si myslím, že když to takhle půjde dál, tak ty šance tam prostě budeme mít každý zápas a je to jenom o tom pohybu a já si myslím, že to zvládneme. Trénujete i s Jaromírem Jágrem, teď přišel Tomáš Plekanec, přišel Radko Gudas. Jak vůbec vidíš ten náročný trénink a to, že vlastně trénujete dvoufázově, to zvládáte? Tak určitě je to náročný, ale to je ta příprava. A tyhle kluci, co sem přišli, Pleky, Jarda, Gudy a to, tak o těch se můžeme učit i na tréninku, všichni se učíme prostě pořád a je to super, prostě je to i motivace pro ostatní a já si myslím, že všichni k tomu přistupujeme zodpovědně a důsledně a já věřím, že se to odrazí v té sezóně.